Darja Vidmanová v semifinále turnaje v Prostějově vyřídila Veroniku Vlkovskou. Jak se cítí čerstvá finalistka turnaje? Tak určitě mám velkou radost. Dneska jsem hrála dobře od začátku až do konce, takže dobrý zápas a mám rádo, že jsem ve finále. Můžete ten zápas ještě trošku rozebrat? Tak jak říkám, od začátku jsem hrála docela dobře, dobře jsem servírovala až na ten jeden game v prvním setu, když mě breakla, pak jsem jí hned breakla zpátky vlastně a pak už jsem si držela servis. Pár gameů jsme se tahali, no, ale já jsem vždycky prostě snažila nějak to tlačit víc a samozřejmě ona bojovala až do konce a nebyl to lehký zápas, když skóre bylo 6-2, 6-2, takže zápas to byl určitě těžký, ale jsem dneska hrála prostě dobře a šlo mi to. Hrálo se na center kurtu, bylo to pod střechou, jak vám to sedělo? Tady ten center, někdy to tam tak divně skáče, ale celkově ten kurt mě vyhovuje, možná víc i než venku, protože tam nefouká vítr, nesvítí tam o sluníčko, takže ten center se mi líbí a hraje se mi tam dobře. Během zápasu se stala jedna taková zvláštnost, třikrát let na druhé podání. Vaše, stalo se vám to už někdy? No, myslím, že možná někdy jo, ale já jsem si to hádla furt nízko, no a trefovala jsem to nízko, takže pak jsem si řekla, že to můžu jako vyhodit trošku vejš a dala jsem ten servis. No. Před tímto turnajem jste sbírala hlavně porážky, když ty zápasy byly vyrovnané. Teď máte 7 výher tady v Prostějově, čím, že se to tak otočilo? Tak ty porážky byly takový vždycky o kousek, no, jsem tam ve všech zápasech vlastně vedla, měla jsem nějakých 5-3 a tak, takže to bylo o kousek a říkala jsem si, že prohrála jsem sice, ale bylo to fakt jako těsný a že jsem mohla klidně vyhrát, takže tady ty zápasy se mi prostě povedly víc, no. Ve finále Bára Krejčíková nebo Miriam Kolodějová, s Miriam jste dvakrát hrála, můžete ke každé z potenciálních soupeřek něco málo říct? Tak s Miri jsem teď dvakrát prohrála, no, ta má teď podle mě docela formu, hraje dobře, nevím, no, Báru jsem jenom viděla hrát, s tom jsem nikdy nehrála, ale určitě obě dvě to jsou hrozně těžké soupeřky, takže podívám se, jak budu dneska hrát a uvidíme zítra, no. Když vyřídíte všechny náležitosti, jste ten typ, co se třeba dívá i na tenisové zápasy v televizi, nebo si radši od tenisu úplně odpočinete třeba u knížky, seriálu? Jo, poslední dobou se dívám hodně na tenis, na nějaký tenisové videa, highlighty a tak. I na svoje některé staré zápasy, které byly natočené, se taky dívám docela často, takže teď spíš se dívám, no, na tenisové videa. Když se díváte na nějaké highlighty, inspiruje to třeba i, protože vy dost zapojujete kraťas, úspěšně zapojujete? Jo, určitě, jako když se dívám, tak určitě z nějaké hry něco vezmu. Takže myslím, že to jako i pomáhá.